toho pána si to pamatovat. Číslo máme v hlavě. Takže to budeme řešit někde jinde. Paní policisté, vstoupili proti ústavnímu právu. Prosím. Občan, páni policisté byli vyhnáni proti právům lidu a proti ústavě České republiky, neboť my jsme petiční, stánek máme petiční akci a jsme krajení ústavou, poslaně na policii, já vím. Ano, to bylo tady na tom. Takže oni vás tady jako naložejí a odvezou, jo? No, odvezou nás a pak si proto musíme přijet, jakože. Je. Vlastně je všude. To asi nepůjde, pánové. Já bych se na to vyšel. Síla lidu je mocná síla. Ano. Hele. Hele. Pánu se nedaří naložit auto. Nedaří. Máme místa ještě dost zatím. Nedaří se. Nejde to. Vyvrátíš ho na druhou stranu, uvidíš. Není tak jednoduchý. Ne,
čeká na jibáku. Nebude tak jednoduchý. To nedáš, kamaráde. Teda smůla. Položíš ho na bok, uvidíš. To položíš na bok, věd mi. Já vím, co tam je. Když ho nechceš platit, tak už to vzal. A páni příslušníci ti na to nepřispějí. Tohle auto nemá stabilní těžiště. A víte, co mě napsáno? Když člověk má právo pohybu, člověk má právo na smýšlení, člověk má právo na názor, člověk má právo se shromažďovat, člověk má právo na petici a nikdy mu nesmí být od práva krácena, ani zákonem o policii. Vyvážete si ty doklady. Jestli někdo pojedou se mnou. To milo. To je pojede s váma policista a pak se bude muset vydělat. Souhlasím s tím. To už teď můžeme dělat, že jo? Děláme to ve své režii, děláme to proto, aby jsme tady mohli vydávat jako slušní lidi, aby nás nikdo mohl pokrádat. Děláme to pro lidi, no. I pro vás. Pavle, budu potřebovat jednoho kolegu. Já mám spolu zážitý dopravy a prostě. Víček máte tady. Takže co, jak jste se domluvili? Já stejně bych musel dovolnou šetnosti. Hele, vyndáme to maso s tam a hodíme ho do chládku. Ty si jdeš věci ze zadu. Tak s tím odjedem, dáme to tady na parkoviště na vrch. Oni s tím chlapi odjedou. No to stejně nezvedne. On to stejně nezvedne. Těžký. Kde je velitel? A ty to napiš. Haló, veliteli. Haló. Haló, veliteli. Mou. No, myslím, bude lepší vodit s tím autem, protože no, on to nenaloží. To my jsme ochotní s tím vodit. Musíme se domluvit, za jaké situace, jo? To je problém není. Vy jste poslechli, ne? Tady nebyl vůbec žádný problém. Hned, pánové, hned to nešlo, protože vy jste bojovali proti ústavě. Ano, to ještě budete vidět, přátelé. Oni to taky nebudou vidět. Oni chlapi vědí, že máme pravdu, ale nemůžu. Ano. Tak ti nečeje národa spíš.
Kdo mě toho, co použil ten elektrický obuček na vás? Zapojíme si to, odvezeme si to. Není problém, když tak ať to sundá z toho. Komory říkal. Jo. Nevím, jestli si předá všechno sebou nebo jenom předá klíčky vám. Ano. Neboj. Všecko bude v cajku. Tady mám doklady. A nic to není. Držte, Milo. No. A neboj. Jsme s váma. U nám je vodná, odvádí. Můžeme to sundat, co? Ty poprvý. Můžeme to sundat? To jsem říkal naložit. To nenaložíte, já vám to říkám. Teď byla domluva, že s tím odjedem. Já bych to nedělal. Pořád se blížíš bokem k autu, jak to odřeš. Haló, jsi tady čumákem u auta. Ať to nepomačká. Takže budeme mít možnost. Jo. A v tom bylo řečeno, že budeme mít možnost odjet. Dělo by to, než se tady něco rozbije, odsunout tohoto auta. Tak. Položit, odstrojit a odjedem. Opatrně s naším autíčkem. Jo, super, tak jsme to zvládli, s autem si odjedeme. Máte ještě řidičské oprávnění? Máme. Prosím vás, potřeboval přesnou adresu, protože oni chtěli, abych tam dojel sám, že nemůžu jet v tom voze jako právník její. Ne, víte jakou co, my přesnou? Jsme to udělali, abychom ušetřili peníze trošku, takže pán dostal od majitele klíčky a odjedem s tím. Odjedem. Dobře. Takže odjedeš a nebudem to klukům říkat, protože oni by se tam porvali, jo. Ale já tam jedu s nima jako jejich právník, ale řekl, bylo mi řečeno, že nesmím tím vozem a musím sám se tam nějak dopravit, ale já potřebuji adresu, kam oni pojedou. Na kterou služebnu vezou. No, protože já tam přijedu jako jejich právní zástupce, ale musím vidět kam. Udělejte tohle. Uděláme. Zařídíte to auto, pak se dobrýme. Zařídíme spolu, ne? Dobrý. No, zapojíme. Já tady nemám řidičák, ty máš, ne? Mám. Nemám. Mám jenom občanku. On to nemá.